Dneska je první adventní neděle a s ní se nezadržitelně blíží i Vánoce. Tyto svátky ale budou něčím speciální. Každý měl určitě jako malý nebo ještě pořád má rád adventní kalendář. My jsme se rozhodli, že letos si uděláme vlastní. Od 1. prosince tak můžete každý den čekat nové video. A protože by byla škoda přestat na Štědrý den, tak bude náš kalendář pokračovat až do 1. ledna. A jsme tady. Taťka se vrátil. Další tradicí, která neodmyslitelně patří k Vánocům, je dávání dárků po štědrovečerní večeři. O těchto Vánocích obdarujeme i my vás. Pokud se budete koukat na náš adventní kalendář, tak narazíte na pár videí, ve kterých naleznete slovo. To pak stačí napsat do komentáře a zapojíte se tak do soutěže o dárky s tématikou Harryho Pottera a Pirátů z Karibiku. Nechceme všechno dopředu prozradit, ale těšit se můžete například na popfigurku, knížky, filmy nebo Lego hru. Pokud se na vás štěstí neusměje u těchto videí, tak ze všech komentářů u adventního kalendáře vybereme 10 lidí, kteří vyhrají buď astéckou minci nebo přívěšek s relikviemi smrti. Na závěr si shrneme, co nás v prosinci čeká. Každý den se můžete těšit na nové video. V některých z nich najdete slovo, díky kterému se budete moct zapojit do giveaway. Pokud nebudete mít štěstí, tak náhodně vybereme 10 komentářů u prosincových videí a možná se vám alespoň poštěstí vyhrát astéckou minci nebo přívěšek s relikviemi smrti. Před začátkem adventního kalendáře se dočkáte ještě jednoho videa, kde objasním více technických detailů, jako například jak si pojistit, aby případná výhra přišla co nejdřív. Nezapomeňte na odběr, aby vám žádné adventní video neuniklo a budeme se těšit 1. prosince.